Ahoj malířky a malíři, vítejte u dnešního dílu Domalováno a jdem se mrknout na obrázky, které jsem vybarvila. Na tohle květinkový cosi jsem vzala pastelky Spectrum Noir a gelovku od Sakury a obrázek dopadl takhle. Spectrum Noir jsem měla úplně poprvé v ruce. Musím říct, že jako celkem spokojená, i když já poslední dobou dělám to, co jsem říkala, že nikdy dělat nebudu, že se snažím vrstvit a úplně zas až tak moc dobře s nima to nejde, nějaký 2-3 vrstvy dál už je to horší. A jinak jsou to tyhle ty pastelky, mám 2 sady, jinak je k dostání 5 takhle 24 kusových sad a 2 dvanáctky a jsou z krajiny omalovánek, jsou takhle tematicky rozdělený a uvnitř vypadají takhle takový bordo. No, uvidíme dál, zatím je to první zkušenost, takže těžko hodnotit. A obrázek z letního Spaziergangu, jo, kdo jste koukali na mou sbírku omalovánek, letní díl mi chyběl, už mi nechybí ani jarní díl, hruza děs se mnou. V oblakových omalovánkách jsem vzala akvarelové pastelky Faber-Castell Magnus a France a Johanna Liebigovi asi chudinkým, určitě zase kazím jméno svou výslovností, jsem vybarvila právě s Magnuskama a tady na to jsem použila fixista, bylo, mělo to znázorňovat něco jako vlákna, nítě, asi tak, obrázek z Liberce. Akvarelový malování, nebo ne tak úplně akvarelový, ale malování s vodou jsem si užila s pastelkama Derwent Intense. Tady na tom obrázku bílý detaily jsem dělala korekčním perem a akrylistou. Tak a co pak nám to tady poskakuje, ten obraz. A obrázek je z omalovánky Skleněný trůn. Po dlouhé době jsem vytáhla pastelky Marco Renoir. Pustila jsem se tady do toho jednorožce a holčičky a dopadlo to takhle. Omalovánka Kawaii Girls od Jade Summer. Fixy Chameleon jsem vzala na tuhletu mandalu a takhle jsem jí vybarvila, omalovánka, objevení sama sebe. Tady na vlčici Adamu jsem vzala pastelky Biano. Jsem se teď úplně zasekla. A tady jsem jako měla tendenci hezky udělat vlčici chlupatou, ale na to já nemám nervy na ty jemňoučký chlupy, takže chudák holka vypadá taková jako nějaká drsná dredařka, ale co už no, prostě to trvá děsně dlouho dělat samý ty malinký čárečky, aby srst byla věrohodná. Takže ne. Ještě tady na vlasy, abych zdůraznila trochu tu bílou barvu, jsem vzala bílou posku. Omalovánka Spellbuilding Images. Dámičku tady jsem vyšňořila pastelkama Creta Color Carmina a na pozadí jsem vzala Stabilo zvýrazňovače. Takže jen taková rychlovka z Victorian Fashions. Nevěstu z 13. komnaty jsem vybarvovala pastelkama Guang Hui a k tomu jsem vzala Uniball gelový pero tady na detaily těch lilí. Tady třpitivý na čelenku, já nevím, jestli to uvidíte, jak se to krásně třpití. Tak a obrázek nakonec dopadl takhle a mě, když se to tady podaří, tak vám ukážu i titulku, ale 13. komnatu všichni znáte.
Poslední obrázek tohoto týdne jsem už připravená na červenec, takže oblakový kalendář mám vybarvený vodovkama a míchala jsem tady. Tyhle ty neonové barvičky jsou z vodovek od Faber-Castell, jsou to takový, já je teď tady nemám po ruce, abych vám je ukázala, jsou to takový velký vodovky, mají 6 neonových barev a jsou docela prima, i když mně přijde, že když se tam dá voda, že spíš tak jako udělají takovou kašičku, než aby jako byly takový vodovatý, takže to bude chtět se s nima trošičku naučit, ale celkem ten neonovej efekt tam je fajn, jinak zbytek jsem dělala vodovkama Crayola a pak těma Pearl, takový ty oválný, když jsme si na ně dělali recenzi, takže on se ten obrázek trošičku aj třpití, jsou to japonský vodovky a pořizovala jsem je na krajině omalovánek, stejně jako ty neonky. A ještě vám ukážu oblakovou titulku, je to tenhle ten kalendář. A toť asi tak za tento týden vše. Takže já vám děkuju, že jste byli se mnou, mějte se hezky, malujte a těším se u dalšího videa. Ahoj!